V dnešním videu si prohlédneme zoo Liberec, nejstarší zoologickou zahradu v bývalém Československu, která byla založena už v roce 1904. Liberecká zoo chová kolem 170 druhů zvířat o celkovém počtu více než 1000 jedinců. Mezi nejzajímavější chované druhy patří taky čínský, lev berberský, slov indický, pavián pláštíkový a další. Mezi největší lákadly zoo Liberec jsou bílí tygři a lachtani. Délka prohlídkového okruhu činí zhruba 2 km na rozloze 14 hektarů. Ročně zoo navštíví 500 000 turistů.
Thank you.